členku tohoto družstva a to je Barbora Baziková, zvaná Barunka, Baruška. Usměj se, máš krásné děličky. Jsou vidět v kameře. Baruška chodí do jazykové školy, do které půjdeš? Půjdu do 7. třídy a učím se němčinu. A co nám zaspíváš? Je to písnička Markétka z repertoáru Marie Rotrové. Ale zpíváš to, doufám, jinak než Marie Rotrová. Po svém. No konec konců to uvidíme. Markétka, vlastně Barbora Baziková. Prostě já jsem si jako malá holčička, že přála naivně, že chci být zpěvačkou. Když mi bylo 13, tak jsem pochopila, že můj sen je absolutní utopie, že jsem blbá prostě, že v pubertě jsem prostě měla stavy, kdy jsem prostě probrečela noci a říkala jsem si, že já jsem pitomá, já jsem přeci nikdy nemůžu stát zpěvačku, prostě na to nemám, to není jen tak. Říkají Markéto, zpívej si Markéto, slz plný čbán už to zde. Hoď smutky za hlavu, dej na nás, dej na nás, dej. Mám novou kapelu, mám novou desku a je to deska, která pro mě strašně moc znamená, protože jsem celý život dělala s Martinem Němcem nebo s Michalem Pavlíčkem a vlastně jsem pořád byla ve službách něčích. Tak jsem vlastně na téhletý desce hodně sama za sebe poprvé. Tak jsem vdaná pořád, ale není to dobrý. To vím. Já vím 100%, že kdybych děti neměla, že už dávno žijeme každý sám. Po svém. On je skvělý, protože se velice dobře o děti stará a oni ho mají moc rádi. A taky mi strašně pomohl, protože díky němu jsem mohla dělat prostě to, co dělám a dělat svoji profesi. Ale je to prostě život jako vedle sebe. Život dvou cizích lidí, který jako spolu už nekomunikujou. A máte někoho jiného? A to funguje? To funguje. Je to fakt, že že to strašně rychle letí a že si říkám, kolik času z toho, z těch 4,5 let, kolik jim je. Kolik času jsem byla s nima, kolik ne. Já jsem věděla předem, že do čeho jdu a že jsem chtěla dělat prostě muziku i mít děti. Tak hodně lidí z branže mě fakt od toho zrazovalo a varovalo mě, že prostě jako si to nemůžu dovolit, no. Že zpěvačky nemají děti. Ale myslím si, že to je blbost. A já sama teda mám takový názor, že prostě ženská, která nemá dítě, protože ho nechce, tak není normální. A vím, že kdyby fakt někdy šla do tuhýho a musela jsem se nějak jako opravdu zásadně rozhodnout, tak ty děti jsou důležitější. Tak možná, že jsem to fakt zkazil. Že se to pálí, už cítíte to? Ale už to fakt smrdí. To je prdele. No. Už nechci. A proč šeptáš? Je to nechut. No dobře, no, tak to řekni na hlas. Listen the sky with diamonds. Listen to the sky with diamonds.
Já jsem chodil s její kamarádkou ze školy ještě ze střední a pak takový ten klasický model, když jsem byl na vojně, tak samozřejmě se na mě kašlala, no a Máře mě bylo líto, tak mi napsala před koncem vojny. A pak už od té doby jsme vlastně furt spolu. Teď to bude v březnu jsem se vrátil. Tak to bude 13 let, no. Ale to v tu dobu už byla slavná osoba, ne? Nebyla ještě až tak slavná. Ještě jsem jí půjčoval na svačinu. Jsem furt o ní jako usiloval, že až jednou teda opravdu bude slavná, takže pak bude teda moje a já budu ten, který žije s tou slavnou. A tak to je? No. A až takový to zase není. Já vlastně ne, už tak 3-4 roky nevím vlastně, co dělá, nebo co dělá ve volném čase, s kterýma lidma se stýká. Neznám jeho přátele. Neznám ani moc jako místa, kam chodí. Vím, že hraje kulečník. Půl bys to držela, normálně zkus to. Já ne, asi to jako, mám pocit, že se tam nehodí, no. No uvidíš, tak pojď to zkusit. Jako do vedlejší stopy. Vedlejší stopy, já bych to udělal celý znovu, ještě jedno. Do vedlejší stopy. Řekám, já ho dovolám, ne? Prvně na to. A pak tady mám tady koprovka, tady nějaký, co to je, uzená polívka, hotový, tady risotto. Ahoj, tady je Bára Baziková. Kamil Střijavka. A Dan Bárta. My vás zveme na muzikál Jesus Christ Superstar. Do divadla Spirála na výstavišti v Praze. Už máme za sebou neuvěřitelných 800 repríz. Těšíme se na vás. No to je peklo. To nemůžem. To tam musí být. Počkej, ale tohle nemůžem pustit. Hoďte denně, kromě pondělí. Jo, to je dobrý. Jo, to je ona, to je ta správná verze. To je strašný. Když Bára přijde domů, tak právě, že mi nastane to volno, že já můžu jít na to pivo. Takže tím to ze mě zase spadne, vyčistím si hlavu a zase můžu právě fungovat další den úplně znovu stejně. Takže myslíte, že to takhle může fungovat celý život? Asi ne. Myslím, že někde to zřejmě asi musí vybouchnout. Tak trošku pasé, jo. Je blbý, že to takhle říkám, ale fakt hraju to 2,5 roku, mám za sebou 460 představení, jo. Teď 14. prosince máme 800 reprízu, jo. Tak já už nevím, co k tomu víc říct, jo. Ale to, že tady zůstávám, že jsem se na to nevysrala, tak je to prostě jako důkaz toho, že furt ještě mě to něco dává. Pořád se spoléhám na toho muže, že může být s těma dětma, když já pracuju. Ale zase tu rodinu celou tahnu a živím. Jo. Prostě manžel je už 4 roky v domácnosti a já se prostě o všechno starám. Že? Tak toho mám taky na sobě hodně. Já vím, že prostě musím taky vydělávat prachy, abych prostě tu rodinu uživil, zabezpečil.
vás. Na Bombay se napíše. Zka 12. 12.12. Zase nějaký magický datum. No, tak točíme reklamu. No, co k tomu mám víc říkat? Proč? Proč? Pro peníze. Proto se točí reklama. Je to práce. A navíc je to docela nepříjemná reklama, protože je to se skvělejma lidma. Jinak jsou strašné věci soukromí, protože prostě jsem nasraná, protože časopis Story rozmazává prostě můj soukromý život, jak může, no, dost nechutným způsobem. Takže já to teďka normálně tak postřihnu, že se normálně na všechny rozhovory vykašlu. Prostě budu mluvit o muzice a to je jediné, co je prostě nosný a čím se já prezentuju. A moje soukromí bude jednou definitivně tabu. Prostě kašlu na to. A ještě to vyznělo tak hnusně, jakože o mě pečuje jakýsi, vypadá to, jak kdybych měla na týl nějakého gigola, který mě opečovává. Na blití prostě. Tak, dost už. Hát se musí, už se lhát. Žvát a kopat, když tě nevidí. Žvát, když je tu ticho hrobový. To zpíváš v duši, tma a bordel. No, to je normální, to je přesně odraz stavu mý duše. Jsem dost šťastná a dost pěta. To je taky naprosto výstižný, nevím, co k tomu mám říct. Někdy jsem i nešťastná, a je tak. To je horší model, a někdy jsem šťastná. Co stát se musí, má se stát. Mám spoustu novinek a nějak se mi nechce o nich mluvit. Tak říkej. A chceš slyšet fakta nebo pocity? Obojí, jo. Mně se do těch pocitů moc nechcete. Tak včera mi bylo 34. A víš, že z toho nemám vůbec žádný pocit. Tak jako tak prostě... Nepřipadám si na to. Připadám si tak na 28. Si fandím. Ale ne, fakt jako... Nepřemýšlím o tom, jestli to je hodně nebo málo, nebo co to obnáší. Ale včera jsem se rozešla se svým přítelem. No, je konec. Tak, ještě tu nožku. Víc k tomu nechci říct. Jenom to, že prostě si myslím, že... Ty vlastní, Petr, ještě jenom budeš dělat. Ano, že to nebylo úplně dokonalý. I když je to člověk, který asi zůstane vždycky jako v mém životě. Mám, myslím tě, prodinky, jo. Všechno sundám, neboj. Hned potřebujeme další odraz. Aha, pardon. Je to dobrý, jakoby je to domluvený. Jo, já jsem se mluvil. Bylo 11 let mladší a... Ale on nás teda, ale on jde někam dobrý. Myslím si, že je dobrý, když to skončí v tom nejlepším. Taky mám pocit, že se někdo objevil. Nevím ještě nic. Nic už nechci k tomu říkat. To jsou ty fakta jenom. No, jsem exibouš, jsem exibouš. Playboy, no, tak dostala jsem nabídku do Playboye nafotit kolekci fotek. Už mimochodem už jsem to jednou kdysi udělala, v 90. roce jsem tady nafotila takovou kolekci, ne, moc zdařilých fotek pro časopis Lucky Boy. Ale tohle já nevím, no, já jsem musím zvážit, že jo, je to taky hodně o penězích a tak a mohlo by mi to prostě třeba uškodit, si myslím, no. Fakt jako, nevím, no, musím se rozhodnout. Ahoj, naschle. Tam nejdu spáně já, čeká tam homeless, číhaj tam chlapy. Yes.
teď a hned. A schopnou udělat. A taky se šlím, je to perfektní. Zkus úplně, úplně se odhávat. Okay. Uvolně nejde. Nebo co? Proč se klapu? Klapu se zimou a chci se vyčurat. Nemůžu se vyčurat, tady není kde. Já to vydržím. Mě tady všichni teďka lituju a potkala jsem 150 lidí a každý říká, ježišmarja, jak je to možný, že jsi to nedostala, teď to je jasný, že jsi to měla dostat a to je strašný, to je nespravedlivý, to je bordel, to je podvod a to mě je líto a tak a mě to nemrzí, fakt ne. Já vím, že ta deska, kterou jsem teď poslední udělala, je dobrá a hrozně si za ní stojím a to je pro mě důležitý, fakt. Říkám, že prožívám teďka zvláštní období, protože jsem se rozešla s jedním člověkem a strašně to pořád ve mně je a poznala jsem jinýho člověka, který mě strašně dostal a který mě strašně na mě působí nebo nějak mě prostě ovlivňuje a tyhle dvě věci běží jako paralelně a je to docela honíčka to jako zvládat a absorbovat to a prostě nějak to jako strávit. Hlavně si nedali žádnou majonéz. Je to dobré cínu. Takhle, samotnou, bez ničeho. No, jsem unavená. Jsem unavená, no, ale tak to přejde. To není to poprvé ani naposled. Já ti řeknu fakt, rok s rokem se sejde a z těch věcí, co byly, téměř nic neexistuje. Bohu dík. Já jsem kapelu rozpustila, protože to prostě nebylo možné. To fakt se nedalo, jo. Tam byl takovej tlak a taková averze a tak se to přenášelo na ostatní a já jsem vlastně přestala mít zájem. Navíc jsem si uvědomila, že i ty kluci si tak úplně nevážejí toho, co pro tu kapelu dělám a jak jsem to všechno myslela. Já jsem do toho šla na 100% a oni jenom na 50%. Jo. My spolu žijeme a chceme spolu žít dál. A samozřejmě to není vůbec jednoduché, protože teď řešíme, že jo, všechny ty kopance a ty průsery, který za sebou tahám. Rozvod naštěstí byl velice rychlej, že jo, to bylo za půl hodiny vyřešený. Ale ty třeba, že nám dělá strašný problémy vůbec jako výchova dětí. Čau. Ahoj. Čau. Já jsem musel svůj život obrátit na ruby. Já jsem žil 22 let v zahraničí. A když jsme se seznámili, tak jsem tam ještě žil a fungoval. Já jsem teda čerstvě po rozvodu. Takže já se vracím vlastně zpátky domů a to považuji za domov tady. A asi se vracím teda k Libáře, to opravdu. Musím se zvykat na spoustu věcí tady. Teprve ve svém věku, teď po 40 nějak, se začínám uvědomovat to, co to je říct někomu ano, že to opravdu nějaký slib, že to není, tak se nevím. A tu závažnost si teprve, to divný teprve teď uvědomuji. A se mi do toho právě proto chce nějak, a chce se mi slíbit něco a to i dodržet potom. To můžu říct za mě, to za sebe. Já jsem strašně šťastná. A víš, nejšilnější je na tom to, že jsem se ještě prostě přednedávna myslela, že vlastně už mě v životě nic dobrýho, kromě svých dětí, nečeká. Ale jako třeba člověk, jako žena, jsem si připadala vlastně úplně už jako odepsaná. Že vlastně jako teď konečně ve 34 jsem někoho poznala a doufám, že to je na celý život a mám pocit, že prostě těch 34 let, že jsem nežila, že jsem žila jen tak na nečisto, jo? Že jsem si to jen tak jako poskoušela, nabila si hubu a teď to bude teda doopravdy.
No a co teď, ale na čem teď nejvíc pracuju, je Rusalka. Skutečně klasická Dvořáková Rusalka, ale v novém aranžmá, v takovým bych řekla jazzovo-rockovém pojetí. To je totiž strašně jako těžký odhadnout, pro koho to vlastně bude. Protože takový ty lidi, co milují ortodoxně operu, tak to možná bude nepřijatelný. A pro ty, co zase mají rádi Big Beat, tak to zase bude příliš jako těžký. Je to fakt krásná práce, ale je to těžký, hrozně těžký. S náručem meže. Ne, s náručem meže, že už se nevrátíš. Takže to bylo, co to je, osminky nebo co? Normálně osmičky, furt čtyři za sebou, jo. Protože jsou tam přidaný, že jo. A to chladu, jestli nakonec není jako moc vyražený. To du je trošku vyražený, tak to máš celý. Proč to je chladu? Víš, jo. Že to je už jako... Ale ty moci, to... jestli Martinovi to vadí, mě osobně ne. No výraz jo, ale no, není tak. To ten tón, no, jako můžeme to... Bych neřekl. Můžeme mít vůli nějakou. To bych neřekl. Necitelná voní, necitelná voní moc. Proč v tvém chladu, proč nezhynu? No? Co? Jo? Poslechneme. Tak co ti mám říct, že je 7. března 98. No, v neděli jsme se nastěhovali sem a je to trošku honička, protože tenhle byt nějak fungoval a nějak byl takový jako nějak zařízený, nějak se tady žilo úplně jinak, než žil dneska. A vlastně Jarda se sem přistěhoval se svýma věcma, se svým nábytkem, takže musíme to nějak jako skloubit, nejen samozřejmě ty naše dva životy, ale ty naše věci. Zítra je Mezinárodní den žen, který už se tady neslaví, jsem zjistil, tak si myslím, že je škoda. Takže tě přeju nejlepší k modelu. Děkuji. A tobě taky. Děkuji. A už mám bráku nebo sešku? Zálku. A teďka nikdy nevím. Hele, já vás teda představím, to je můj nastávající muž, to je Petr Malinský, architekt. Dobrý den. Vy jste si o něm slyšel o Čebolkovi. Ano. Jsme my. jsme už tak vás rád poznávám. Probrali, no. Tak ty už tady o tom víš všechno. Já o tom vím, že tady bude nějaká velká show, ve které budeš ty zpívat, no. Ale nic víc nevím. Bude show Rusalka. Rusalka? A můj muž to právě bude tady celý to překopávat. Červenou barvu. No víš proč, hlavně kvůli tomu, že jsem zjistila, že už mám spoustu šedých vlasů. Vyloženě úplně stříbrný, takový... A to nevím. No já fakt, opravdu, mě po 30 najednou začaly šednout vlasy a vždycky u té pěšinky to bylo hrozně vidět. Dneska jsou Grammy, hrozně se na to těším. Tak bude to pakárna jako každý rok. Mám na to nový šaty. Jarda je navrhnul a moje kamarádka výtvarnice Jarka Dovcová je uháčkovala. Vypadají velice prostě a jednoduše. Různě obyčejně, ale jsou nádherné. Právě, že působí velice jako odvážně, ale odvážní nejsou. Jsou decentní, velmi decentní a ten fór je v něčem jiném. A myslím si, že fakt v nich vypadám dobře. Vám, že nekecám. O to. Stop. No, já jsem taky takhle jednou podělala na půdě. To stejně neslyšíte. Ne. Nebo slyšíte? Co říkáme holčičí věc. Holčičí věci, no, tak třeba, že už jsem to týden nedostala.
Tohle byste se na ani neměli točit teda pak. Tak, to je pravda. Ne. Tak kdybyste byli na dámské toaletě. No. Horší možná. Volte, čivoči, ty jsi se vypadal zrovna včera. Třikrát zlepne. No tak a všem ty tam. Ty máš vodka. Jsou ale moc krásný, čivoči. Kašel, já mě nevíte? Nevíme. Nebojíš se komerce? No, bojím. Nejhorší na tom je, že si čím dál tím víc uvědomuji a všichni kolem mě přesvědčují, že do ní jít musím prostě, že jako bez toho to prostě nejde. Je to nutnost, ale komerce prostě s určitou devizou kvality a úrovní. A jak tady, s tím se budeme líbat, už to víme. Lucia Míla! Co ti mám říct, no? Že mě mrzí, že jsem to nedostala. Namrzí. Namrzí. Děkuji, Urbe. A nevíte, kde bych našla Lucie? Jo. To nevím. Tak děkuji. Děkuji. Prosím. Sleduješ, už se hádáme kvůli flatním výšku. No, hádáme se kvůli svatém činu. Většina. Pak nejdřív jsem chtěla být nalíčena a učesena tak, jak chodím normálně. A pak jsem si říkala, ne, proč? Mám ráda velký líčení, prostě aby to bylo ten den nějaký takový lehce dekadentní. Proč to neudělal nějaký prostě, je to jeden jediný den v životě? Tak proč to neudělal to dekadentní? To ty mi nerozumíš. Ty doby, co se známe, jsme se seznámili. Třeba o muzice, třeba moje prezentace vůbec jako zpěvačky, co chci zpívat, proč to chci zpívat, jak to chci zpívat, pro koho to chci zpívat, kde je vůbec smysl mý práce, protože třeba moje poslední projekty byly velice, třeba ta deska s tou kapelou, že jo. To bylo takové vyventilování svých pocitů a nějakých potřeb, víc spíš pro sebe, než pro ty lidi. A opravdu se to dotklo jenom velmi malého a úzkého okruhu jako posluchačů a já prostě vím, že chci být zpěvačka pro víc lidí, pro daleko větší okruh a myslím si, že na to mám a že to i v sobě mám, ale já jsem si potřebovala třeba tímhletím projít a hodně jsme se o tom s Jardou bavili, že jo, jako mě třeba spousta mých pracovních partnerů, jako byl třeba Martin Němec nebo Michal Pavlíček, hodně jako nějak směrovalo a drželo zpátky a nenechalo mě jít prostě. A to je tvůj celoživotní problém, myslím, že ať jsou to soukromí partneři nebo v práci, nebo pracovní partneři, vždycky já to používám takový přehnaný výraz zase, že má trošku devotní přístup ke svým partnerům. Že to možná i vyhovovalo někdy, to sice Bára oponuje velice, ale já si myslím, že jí to někdy vyhovovalo a právě každý tlačil někam do rohu. Vymezili nějaký prostor a tam jsem se prostě se pohybuje a ta krabička byla tak na šíři rameno. Když jsem poznala Jaromíra, tak se mi změnil život, celý můj život. Najednou jsem začala prostě jít, že jo, brala jsem schody po třech a prostě jsem to takhle bagrovala a prostě řešila ty navrstvený letitý problémy. Otevřel mi oči, strašně mě podržel a to všechno funguje dodnes, to trvá. Jediný problém, který vlastně už se tahne od samého začátku, je Jaromírova dcera Martina, která tím, jak byla vychovávaná, tím, jaká je, vůbec jak vlastně jí poznamenal jejich rozvod, tak je neúměrně fixovaná na Jaromíra a strašně na něm visí a ta prostě nepřipustí vůbec, aby Jaromír se jaksi pouštěl do nějakého dalšího života s kýmkoliv a vůbec netuší, že se budeme brát. Tak jsem si často říkala, proč zrovna tohle musí nás potkat, proč zrovna já musím teď konečně už se tady na obzoru rýsovalo něco fantastického. Proč to teďka musí takhle být? A nakonec vlastně po těch několika návštěvách u psycholožky, kdy mi potvrdila, že to nebude jednoduchý vztah. Dokonce mi řekla, že si ho nemám brát. Řekla mi prostě nedělejte to. Já vám to říkám, prostě nedělejte to. To oznámení je tady a to vypadá taky moc krásně. To se mi líbí moc. To dělal Jaromír. To už si vlastně viděla. Oznámení.
Drž mě palce, aby tohle třeba až si za rok budem povídat, aby tohle bylo šťastně za mnou a bylo to vyřešené, protože mě to trápí jak noční můra. Hlavně to je problém, který se neustále vleče, protože ona třeba 10x, 15x denně telefonuje. Teď nevím, co Jaromír řekne, že až budeme mít svatbu, tak bude muset nechat ten zasraný mobilní telefon doma. A nevím, co jí řekne. Já jsem si prošla, víš, jak jsi se říkala. Ze včerejška na dnešek se mi zdálo o svatbě. Úplně příšerný sen. Pršelo, byla zima, hnusně. Moje máma byla namazaná, brácha se ztratil, děti byly zlobivý, šaty vůbec nedopadly tak, jak měly dopadnout, byly ušitý úplně blbě, úplně z jiný látky, byly průsvitný, hnusný, křivý. Jarda mi nepřines kytku, byl starý. Vypadal úplně děsně. Já jsem měla depku, byla jsem nasraná, tak jsem se šla někam schovat, pak už pro mě přišli, že už máme jít, že už bude 11. Tak jsem se pak takhle zbudila. Aha, dobře, tak jo. A nesmíte tohle nazvedávat, jo? Nesmíte dělat tohle, aby mi nebylo vidět zadek. Jo? Maruško, nemačky si to šetru. Do toho, ať to bude jakýkoliv, stojí mi to za to a s tímhle člověkem jo, tenhle člověk mi za to stojí. Ano. Štěstí. No, tak prostě úplně v nejnevhodnější dobu začaly anonymní telefonáty Jaromírovi, který ho myslím hodně rozhodili a jako měli jsme dost nepříjemný takový stav, protože Jaromír to zase určitým způsobem ventiloval, že vlastně to není jen tak, když někdo volá a hlásá nějaký informace, nějaký zprávy. Byla podstata toho těch zpráv? Moje minulost. Někdo prostě měl za cíl na mě naházet špínu a prostě upozornit Jaromíra, že jako bacha na ní. Jako aby věděl, co si to bere. Českou verzi slavného světového muzikálu Jesus Christ Superstar. Štěpán! Honda Soudův Fagot. Fagot i Fagosti. David Mal, Fagosti. Marcel Vlček, Vícní, Petrační, Fagon. Já poprosím na to, aby došlo do umožnění za hrajem. Muzikanty do orchestřiště. Dámy a pánové, zaspíváme si poslední písničku dnešní derbiéry, poslední přídavek. Můžete si samozřejmě
zazpívat s námi. Máme za sebou s Jaromírem vlastně první naší manželskou krizi. Prostě myslela jsem si, že s Jaromírem ten život bude trošku hladší a trošku víc v klidu. Často jsem na těch zkouškách prostě odpadávala a normálně psychicky kolabovala, protože to bylo fakt jakoby úplně k neunesení. Prostě k neunesení. Situace se vyhrotila, problém se řešil, vyřešil, jenomže si myslím, že to prostě to naše manželství poznamenalo. Proč ten chladu, proč nezhynu? Proč? Nezhynu. Ty rozjímáš nad čím? Pán Bůh zaplať za prvou část.
Nehoupej se na té síti. Či to tě sama sjeď houpala? Ona se nehoupala. Ano, sjeď je dobrá, víš, normálně, když je pevná, víš? No nemůžem se koutat. Nádherné je to schodiště. Věděl, nemůžem se první ročník kutále, vysoké školy muzických umění, to se učí, já nevím, či to učí na damu, ale na vršmu to je první ročník. To, když neví se někdo po schodoch milovat, tak potom nemusí ani chodit do druhého ročníka. Nemáme šťastia. Pane Bože, už daj aj nám šťastia. Nejen národnému divadlu. Páni v orchestri, Honzík, Mikešek, opona sa počurala, je 15 minút pauzy. Dobre? Mohli by sme ísť ďalej, keď vzali nahrávku. Pýtajú sa, že kde je nahrávka. Není nahrávka, hej? A kde je orchester? Orchester je pred, ten musí o 18. ísť preč. Hej, nahrávku nemáme. Velice vám pekne ďakujem za spoluprácu. Ja už nemám slovo. Ja nemám už na to zdravie, ani síly. Ja som to naozaj vydržal dlho. Nemôžem to ja už ďalej dokončiť. Nemôžem. To víš, nejhorší na tom je, že člověk do toho jde srdcem. Kdybychom to brali jako práci, že prostě tady mám angažmá, přijdu, odspívám si tu roli a zase večer jdu domů, tak je to o něčem jiném. Ale já tím žiju už prostě přes rok, že dali jsme do toho veškerý čas, emoce, srdce, prachy, protože když chyběli, tak jsme prostě dávali ze svýho. Prostě je to fakt hodně provázaný. A tudíž, když se něco stane, tak ti to není jedno, ale líto, že jo. Prostě mrzí mě, když se tady odehrávají nějaký konflikty zbytečný a Jaromír tady strávil opravdu rok svého života každý den a něco se mu pak vyčte, že to udělal blbě nebo špatně a třeba to řekne někdo, kdo tomu vůbec nerozumí, tak je mi to líto a takových věcí je víc a když se to potom nahromadí, tak je z toho taková docela dobrá depka a před dvěma dněma jsem to teda opravdu obrečela, protože to prostě mě ruply nervy už, no, tak po těch 9 měsících si myslím, že už na to člověk má nárok, no. Jo, a ještě chci říct, že dneska je 15. února 99 a dneska přesně před 2 lety jsme s Jaromírem začali chodit, takže máme výročí dneska. Snažím tu roli brát jako roli, ale protože nejsem herečka, tak to všechno dost prožívám, že já to neumím odstřihnout moc jako. A možná časem to přijde, protože vím, že tohle jsem pak na Ježíšovi už taky neřešila po několika reprízách, že jo. Tak teď ještě do toho jdu opravdu naplno a snažím se to fakt jako hrát a zpívat, jak nejlíp umím a dát do toho všechno, hlavně emoce. Května jsme měli s tou reprízu na Ruselce. A můžu ti říct, že dneska v listopadu 99 jsem rozhodnutá z Ruselky odejít. Protože se tam změnilo tolik věcí a tak se to celý rozpadá nejen umělecky, ale i lidsky, že chci prostě z Ruselky odejít. Jo. Po těch všech prostě pocitech euforie, toho maximálního nasazení a odevzdání, kdy jsme to fakt jako mysleli hrozně vážně a trávili jsme tam všechny čas a Vánoce a prostě nepřemýšlíš, jako já jsem šla, půjčila jsem si prostě milion v bance a ten jsem jim takhle jako dala, že jo, s tím, že mi to prostě vrátí a oni se teďka tváří, že mi to vracet nebudou, že já ho ještě budu doplácet. Máš potom co? No, divadlo. Ty hraješ dneska? No, já dneska hraju, ale vypadá to tak, že asi fakt naposled. Když mi vyšla nová deska, jo, tak jsem se zajímala o to promotur, veškerou jako reklamu, všechny tyhle promotion akce a to. Mapovala jsem si, jaký hrát já to hraju a tak dále a zjistila jsem, že vy to nehrajete. Donesla jsem mi konkrétně, vám řeknu tuto informaci.
kluci řekli, vy dva, že to prostě hrát nebudete v žádném případě, že to je zaprvé staroba, že to je špatný, že to hrát nebudete a že prostě Kočandrlem jeho interprety prostě si žít nebudete. Já teď říkám jako na rovinu, já jsem řekl, ano, pro mě je to smutný a nedává mi to nic nového, co bylo Veni Domine. A to byla tečka. Přesně ten problém, proto já mám v desku, která se jmenuje Nová Gregoriana a já jsem to dělat nechtěla, už jsem si prostě chtěla Veni Domine konec odbejt a jít si dál novou cestou a Kočandr řekl, ne, bude to znova Gregoriana, protože se to prodalo se 40 tisíc, to úspěšný, musí se to zopakovat. Právě tam ten neustálý problém, že tě furt donucují něco dělat. Direktivně nařizují a Kočandr prostě řekne, když nebudeš točit ten klip v kostele a nebudou tam kříže, tak ho netočíš. Takhle to je celý prostě. Takže myslím, že on hlavně se, že hlavně on si zvyk na to, že nebo získal naprosto sebejistý pocit, že jestli někdo tady tahá za ty takzvaný nitě toho českého showbiznesu, že to je on, což si může myslet, já mu to neberu. To je úplná novinka a to je úplně tajný teda, takže to ti tady řeknu na kameru a vy to nesmíte nikde pustit teďka. Lucka Bílá mě oslovila, abych s ní dělala společně tu Johanku z Arku. Jo. A je to právě to, jak ti říkám, jak člověk neví, co ho čeká za rohem. Že ty můžeš dneska něco zničit a říct si, prostě to bude... Říkám tvoje slova, ale Helena je svědek, že jsem to říkala, že jsou to tvoje rady. Nehysterči, neboj se, uvidíš, že zítra bude něco novýho a ono to tak fakt funguje. Akce Ruselka, no tak to je tragédie. Při vyslovení tohoto slova se mi zvedá žaludek už, no tak... Jako ty peníze, které dlužejí mě a Jaromírovi, nebo spíš teďka Jaromírovi, teda, tak ty si myslím, že životě neuvidíme. Ale Jaromír mě to hlavně učil, to je na tom nejparadoxnější, že mě to Jaromír učil, abych si vždycky hezky každýho držela od těla, abych si dávala bacha a nebyla moc otevřená, upřímná, abych všechno tak jako opatrně našlapovala, tak jako sám do toho spát, že jo. Prostě jako, že tady mám svý angažmá, přijdu, odehraju svoji roli a dál s tím nemám nic společného. Jako víc se do toho nějak neangažovat. A je to i lepší, že se člověk opravdu může soustředit jenom na tu svoji práci, na tu roli a já se na to moc těším. Pozor, tak, ma Kamilečko, keby si byl taky láskavý, ještě choď vyššie. Pozor, víš, aby Renátku bylo vidět. Ještě. Peťo, vyberaj oheň, Peter, vyberaj oheň. Zapalovač, Boeing, zapalilo se světlo, jde prasko, dávajte dolů praskoce, všetci, para. Co je dneska za den vlastně? Jo, dneska je, no vidíš to, dneska je významný den. Představ si, dneska je 15. února a přesně před 3 lety jsme začali chodit s Jaromírem. To koukáš, víš? No, 15. února 97. Přijel z Francie a měli jsme první takový jako rande, že už spolu teda chodíme. No, a začali jsme spolu chodit. Pak si přece den na to točila tam u toho fotografa, jak jsem ti říkala, někdo se objevil. No. Jaromírem je to takový, že prostě ho mám hrozně ráda i přesto všechno, že byly nějaký prostě problémy a vím, že to člověk, který hrozně pro mě dělá, že mě vede a že mě strašně jako, že když je nějaký průser, že mě prostě drží, že jako vím, že ho mám za sebou, to je strašně důležitý. Chci říct, že jsou skvělí a
že mi dělají radost, protože se hrozně hezky učej. Aniška teda víc. Maruška trošku zlobí, to je takový flink. A myslím, že to s ní budeme mít hrozně těžký. Mám strach, že z ní vyroste takový zprateček. Odsekává, vyplazuje jazyk a prostě, když jí řeknu, udělej tohle, nebudu to dělat, co bych to dělala. Jsem někdy z ní úplně bezradná, někdy mám úplně panickou hrůzu a Jaromír říkal, no tak ta ve 14 si přivede přítele, ten nás vykrade. A pak nás možná zabije. A Maruška určitě na to řekne, no a co, stejně byli starý. To je takový její jako přístup k nám. Tak pochopila jsi tady ten úkol, že tam může jít miska, ale medvěd, počkej, co může jít medvěd? Medvěd. Medvěd, ne, medvěd. Ne, Míše. To je miska a Míša. Mísa a Míša. Jo, aha, no vidíte to. Míša, já jsem to říkala. Já myslím, že každý to slovo má ještě nějaký, jako... Mísa a Míša, ano, vidíš, no. Jsem to říkala správně. Ty jsi to nepochopila. A pak se mě Matka ještě je natvrdla. Ptáš, že si to chápu. No. To je úroveň tohle. Co dnešku? Kolikrát ty ho jedna? Kolikrát ty 15. září. Blbě vidím, 15. září. Den jako každý jiný, no. Já se honím, Bára má spousty práce. Občas vidíme i děti. Občas vidíme i děti. Děti se na mě zvykly, já jsem se zvykl na něco, šlo velice rychle. Asi před rokem mi začali sami říkat tati. Mě hrozně potěšilo. To jsem považovala za strašně důležitý, protože to je jaksi výsledek snažení vlastně nás všech čtyř, že jsme prostě k sobě našli cestu a že si rozumíme, že je nám spolu dobře. A když to cítím, tak je mi krásně a jsem šťastná. No, jaká mám hrůzu, to taky jsem tak spočítal za pár let to dostanu všechno na tvrdo, protože děti budou v pubertě a Bára bude v přechodu. Takže to bude zajímavé. To bude chudák, veď. To bude chudák. Takže jsem vlastně totálně nezařaditelná a každý jaksi příznivec mého hlasu má rád jiný období mý kariéry. Já se dneška setkávám s názorama, že prostě to, co jsem dělala ze Stromboli, bylo jedinečný a pak to ostatní, že nestálo za nic. Pak, že precedens to bylo to ono. Pak, že třeba ta parta, s kterou jsem hrála v tom 96. ty mladý kluci, že to bylo super. Pak zase někdo má radši muzikály, že to je prostě... Každý jako hledá v něčem a já jsem potom nedávno si povídala vlastně s Jaromírem a tak jsme tak jako hodnotili to, co dělám a jak to dělám a zjistili jsme, že kdybych dneska udělala třeba koncert v Lucerně a napsala tam prostě Bára Baziková, tak lidi vlastně vůbec nevědí, na co půjdou. A navíc teda řeším ještě jednu takovou věc, že opravdu jsem se vždycky strašně zabývala takovou, bych řekla, melancholickou, smutnější muzikou, někdy až ponurou, depresivní, jak se vyhovuje to mimo naturelu, protože jsem v podstatě taková, ale že dneska to lidi prostě už nezajímá. Stojím na prahu rozhodnutí, že bych chtěla udělat teď příští rok novou desku, která by měla být moderní, taneční, pozitivnější, komerční, popová, s dobrýma muzikantama, aby byla zvukově zajímavá a asi bych se chtěla taky trošku omladit. Teď taková otázka, nebojíš se stárnout? No, to je dobrá otázka, to víš, že se bojím. Nejen jako člověk, ale u mě to ještě dvojnásob jaksi stěžejní a náročný díky té profesi, že jako ty zpěvačky, herečky to mají hozený trochu jinak, že nejen teda čím oslovovat lidi, ale taky jako jak vypadat, že jo, jak působit, aby to nebylo pak trapný, aby to nebyla křeč, jo. A doufám, že taky teda až přijde ten čas, abych uměla odejít včas asi s tou noblesou, že jo, tak jako ježiš, ale není to ještě předčasný. Trošku to, když budeš když do školy, sleduj. Kde prodáváš stromky, no. Neprodávaj, no. Proč to musel zjistit, že jak si správně podotkla, táta to nezjistí. Já to nezjistím, teda. Pověz na Václava, na Staromáku maj, ale hrozně obrovský. Spolíhám se na tebe. Koupit. Takovýhle stromek asi musíte koupit. Smrček, ne borovičku, to ne. Doopravdy.
No, je to 5 let života, no. Jako, je to zrovna takový docela zásadní úsek, že zrovna jsme se trefili do období, které byly v mém životě dost taky, že, dramatický, taky různý kotrmelce, velké změny. Co se týče těch výpovědí, tak jsem se snažila být maximálně upřímná a hodnotit tu dobu tak, jak běžela a jak jsem ji v tu chvíli cítila. Otázkou je, jak ji dneska vidím, tu dobu, že možná bych dneska něco ráda změnila, něco udělala jinak, něco vrátila, předělala, něco vyškrtla ze svého života, ale to už právě nejde. No. A z toho filmu třeba by to vystříhnout šlo? Z toho filmu by to vystříhnout šlo, ale asi by to tam chybělo. Ty tři moje nejdůležitější fáze nebo základní pilíře mýho života, to jsou děti, Jaromír a profese. Když to bude všechno fungovat, tak mě to úplně stačí. Nepotřebuji víc. Myslím si, že končíme jako s takovým pozitivním pocitem.